Tak dobré ráno i ode mě. Těm z vás, které jsem ještě nepozdravil. Než na to zapomenu, pozdravuju ze Zlína. Jo, to mě bylo řečeno staršími, abych určitě vyřídil pozdravy, takže pozdravuji ze Zlína. A pokud nemáte nic proti, budu pozdravovat zpátky. Takže jsem si to vyřídil a můžem začít. Já bych chtěl začít jednou takovou prohlášením. Jenom vám řeknu, co se tak stalo na jedné mládežnické akci ve Zlíně. Ten člověk, který tam sloužil slovem, tak řekl na závěr něco takového ve smyslu Pane Ježíši, ty musíš být asi rád, že mě máš, co? Že si to prý máme tak říkat každý večer. A co to ve vás evokuje? Ve mně osobně pícha, ano, ve mně vztek. Jo, jak jsem to slyšel, já jsem se vztekl. Prostě jak někdo může něco, nějak takhle o sobě vůbec přemýšlet a mít jakoby takové pyšné postavení, a protože to v Biblii vůbec nikde nevidíme. A já bych se chtěl dneska s vámi podívat na jeden verš, jestli to půjde. Mám jich víc, ale chtěl bych se hlavně zaměřit na jeden z Jakuba, Jakub 1.1. Mám to všechno připravené na slidech, protože u nás jsem zvyklý, že lidi Bible bohužel moc nenosí, tak to mám vždycky připravené na slidech. Takže Jakub 1.1. A podíváme se dneska jenom na ten jeden první verš. Jakub, otrok Boží a Pána Ježíše Krista, posílá pozdrav 12 kmenům, které jsou v rozptýlení. A respektive já bych se chtěl podívat jenom na tu první polovinu, což je Jakub, otrok Boží a Pána Ježíše Krista. Abychom pochopili to, co jakou to má, jako už jenom tato poloviční věta, jakou to má moc a co v tom je všechno skryto, tak se musíme první podívat na to, kdo to ten Jakub je. A v Novém zákoně čteme o čtyřech Jakubech. Ten první byl Janův bratr a syn Zebedeův. Druhý byl Jakub, syn Alfeův, což byl ten jeden z 12, ale ten byl zabit ještě předtím, než tento dopis byl napsán, takže tento být nemohl. A ten první Jakub, ten Janův bratr a syn Zebedeův, o něm nejsou vůbec téměř žádné zmínky v Novém zákoně. A ten třetí, to byl Jakub, Jidášův otec. A to je taky všechno, co o tom Jakubovi víme, že to byl Jidášův otec. Takže ten to být taky nemohl, protože tady Jakub se představuje jenom Jakub a už nějakým způsobem se už vyjadřuje, jak se vnímá. Jakoby. Takže on nevysvětluje, čí je rodina a podobně. Takže to musí být ta čtvrtá možnost, což je nevlastní bratr Pána Ježíše. Mladší teda, jo, mladší nevlastní bratr. A na tom se komentátoři jednoznačně zhodují, že to byl Jakub Ježíšův nevlastní bratr. A můžeme další verš, poprosím. Galackým 1.19 se píše: Potom po třech letech jsem vystoupil do Jeruzaléma, abych se seznámil s Kéfou a zůstal jsem u něj 15 dní. Nikoho jiného z apoštolů jsem neviděl, píše apoštol Pavel tady. Jen Jakuba, Pánova bratra. Hle, před Bohem prohlašuji, že to, co vám píší, není lež. A ještě můžeme dál, Matouš 13.53. Ježíš dokončil tato podobenství, odešel odtamtud, přišel do svého domovského města a učil je v jejich synagoze. Takže ohromení říkali, odkud se u něj vzala taková moudrost a mocné činy. Není to ten syn Tesařův? Nejmenuje se jeho matka Marie a jeho bratři Jakub, Josef, Šimon a Juda. Takže tady vidíme, že je to ta čtvrtá možnost. A vzhledem tomu, když budeme postupovat v rozboru toho verše, tak uvidíme, proč to mohl být jenom tento Jakub, protože to uvidíme později. Takže prozatím budeme vycházet z toho, že to byl tedy Ježíšův bratr. A teď si to zkuste představit, jo? Že jste Ježíšův bratr nebo Ježíšova sestra. Jaké to muselo být vyrůstat po boku svatého Ježíše? Já mám čtyři sourozence, jak víte, a nikdo z nich není svatý. Možná já jsem ten... Ne. Jak si ho zkuste představit, jo? Když vyrůstáte po boku svatého Ježíše?
který nikdy neudělal žádný hřích. A to můžeme číst v Marek 1.24 a Skutky 3.14, to teď tady nemám uvedeno, ale to můžeme číst o tom, že Ježíš byl naprosto svatý. A tak já nevím, já jsem třeba přemýšlel nad tím, že on třeba jako pořád musel poslouchat třeba, proč nemůžeš být jako Ježíš? Nebo já nevím, proč nemáš uklizeno jako Ježíš prostě? Nebo třeba jsem přemýšlel, že když on třeba, co když mu, protože on byl svatý, jo, jeho rodiče nebyli svatí, tak co když třeba jeho rodiče mu řekli, aby udělal něco, co jako by bylo špatně. Jo? On vždycky i v těchto situacích zůstal svatý. A Jakub pořád to viděl, 30 let vyrůstal po jeho, nebo 30, on byl mladší, tak možná ne 30, ale dlouhou dobu vyrůstal po jeho boku, pracoval v ní, můžeme vycházet z toho, že s ním pracoval denně v tesařství a jak častokrát to tak je, že mladší bratři vzlíží ke svým starším bratřím, tak tady to nebyl ten případ, protože čteme v Janu 7.5, čteme, ani jeho bratři totiž v něho nevěřili, což je mazec. Jo? Protože on 30 let žil po boku svatého Ježíše. On viděl, že on neudělal jedinou špatnou věc, nikdy nikomu neukřivdil nikoho, nepomlouval nikomu, nenadával, nenechal se vytočit, jo, prostě byl svatý. A on žil po jeho boku, on to byl jeho mladší bratr, tak můžeme předpokládat třeba 25 let žil po jeho boku a stejně v něho neuvěřila. Což vyvrací citát, který jsem jednou slyšel, což bylo, znělo něco jako kaž evangelium, jak můžeš a někdy k tomu použij i slova. Což jakoby nás má vybízet k tomu, abychom žili tak dobře, že lidi se budou obracet. Jo? Takže to tento případ vyvrací, protože Jakub žil po boku svatého Ježíše celý svůj život v podstatě. Nebo celý Ježíšův život. A tak pokud víme, že v něho neuvěřili, tak kdy se tedy Jakub obrátil? To je taky důležité si říct. A i tady se komentátoři shodují na tom, že to muselo být poté, co se mu Ježíš zjevil. To můžeme číst v 1. Korinským 15:3-7. Ano. Předal jsem vám především to, co jsem také sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem, byl pohřben a třetího dne byl vzkříšen podle písem. Zjevil se Kéfovi, potom 12. Dále se zjevil více než 500 bratřím najednou, většina z nich doposud žije, někteří však již zemřeli. Potom se zjevil Jakubovi a potom všem apoštolům. A teď si to představte, jo? On samozřejmě, Jakub věděl, že Ježíš byl ukřižován, jo, protože to byl rozruch, to byla největší událost tehdy, takže on věděl, že byl ukřižován a nejednou on před ním stojí. Ten svatý bratr. Jo? A to, jako jestli tady se neobrátil, tak já už nevím, kde by se měl obrátit. A tak potom to obrácení, když z toho budeme vycházet, tak vidíme obrovský duchovní růst toho Jakuba. Například, když se konal první ekumenický koncil v Jeruzalémě, kde se řešilo, jestli a jak mají pohané převzít židovské, nebo jak mají převzít po obrácení židovské tradice a hlavně, jestli se mají nechat obřezat, tak přítomní byli všichni vedoucí tehdejší církve, byl tam Pavel, Petr, ale předsedajícím nebyl ani Pavel, ani Petr, ale Jakub. A to můžeme číst ve Skutky 15, v podstatě celá kapitola. Oni tehdy prostě tam nějakým způsobem to řešili a potom je to ukončeno tím, že Jakub řekl, on jakoby Jakub vynesl rozhodnutí. On to rozsekl. On řekl, takhle to bude a vyslal Pavla. A to svědčí o tom, jak měl obrovské postavení v tehdejší církvi. A když apoštol Pavel krátce před zatčením přijde do Jeruzaléma, tak jde rovnou za Jakubem. Můžeme taky číst. A historikové říkají, že se mu přezdívalo i spravedlivý Jakub. Historik Origenes píše v 2. století, že ten spravedlivý Jakub byl znám svým výjimečně oddaným a zbožným životem. Což my bychom možná dneska, nebo první výjmenu, co dělal, píše, že nepil víno, nejedl maso a nikdy nedovolil, aby se břitva dotkla jeho vlasů.
A že byl tak disciplinovaný, že byl téměř jako mnich a měl nepopíratelnou úctu k Božímu slovu. Potom později se z něj i stal nosný trám jeruzalémské církve. A on měl dokonce přezdívku, teď můžeme další slide, velbloudí koleno. Velbloudí koleno byla jeho, se mu přezdívalo, což asi bych úplně nechtěl mít tu přezdívku jako velbloudí koleno, aby se mě říkalo, ale to bylo, nebo proč myslíte velbloudí koleno, nebo co vás může tak napadnout, když vidíte velbloudí koleno, tak tam vidíte vpravo, jo? On je má úplně rozedrané a má je tak už vystužené z toho, jak pořád klečí. A to se říkalo Jakubovi, protože on tolik klečel při modlitbě. Takže když tohle vím, tak možná bych přece chtěl, aby se mě říkalo velbloudí koleno, protože to svědčí o tom, jak moc času trávil na kolenou a jak byl pokorný a oddaný. A teď si představte, že třeba píšete někomu dopis, jo, jak v téhlejší době, píšete někomu třeba do Zlína, píšete křesťanskému sboru do Zlína dopis, abyste jim něco sdělili. Nejsou žádné technologie, tak jim píšete prostě dopis a na úvod se představíte. A tak logické by bylo se představit já, nebo tady píše Matias Melvik, syn Meinolfa Melviga, třeba, jo? Protože chci, aby ti lidé ten dopis četli dál, jo? Abych prostě nějak zaujal. Abych upoutal pozornost a aby nějakým způsobem mě zařadili, jo? No jenom, že tady se děje úplný opak, jo? Jakub, tady můžeme jít na další verš, říká Jakub a hned píše otrok Boží a Pána Ježíše Krista. A když se na to podíváme v tom kontextu, jak kdo to byl, tak mohl napsat třeba Jakub, bratr Ježíše, vám píšu se vší autoritou, nebo Jakub, vedoucí církve v Jeruzalémě, nebo Jakub, předsedající Jeruzalémského koncilu, nebo Jakub, kterýmu se Ježíš zjevil poté, co byl ukřižován, jo, to jsou všechno tituly, které prostě nemohl jen tak někdo si přivlastnit nebo se tím chlubit. Ale to je přesně to, co on dělat nechtěl. On píše otrok. A tím okamžitě, už v druhém slově toho celého listu, odvádí od sebe pozornost. Není to o mně, já jsem otrok. Pána Ježíše a Boha. A tak otrok je, když se podíváte na Wikipedii, což je osoba, která je zbavena svých práv a je považována za něčí majetek. A neboli osoba, která je někomu nebo něčemu silně závislá na něčem nebo na někom. A tak některé překlady, nevím, který máte před sebou, já jsem čerpal ze studijního, tak studijní píše otrok, některé překlady píší i služebník. Já jsem si díval do toho originálního v řečtině, je to opravdu slovo, které se může překladat jako otrok i jako služebník. V řečtině je to slovo dulos, tam použito, a to je otrok, který tehda v tehdejších dobách seděl v lodích v podpalubí a vesloval. To je prostě to, co ten otrok tehdy dělal. A za něho on se tady označuje, ten Jakub, Ježíšův bratr. A rozdíl v tom je, že služebník je najatý za mzdu, jo, za tu jeho službu, a otrok je koupen a je majetkem svého pána. A tak Jakub zde používá pojem otrok, protože chce poukázat na to, zaprvé samozřejmě, že nejsme nic v porovnání s Bohem. Když si uvědomíme svůj hřích a Boží slávu a ten obrovský kontrast mezi tím. Jeho majestát a to, že se nad námi on slitoval a že z milosti poslal svého jediného syna za náš hřích, tak nás to musí vést k vděčnosti, ale i k pokoře, kterou se tady rozhodně od Jakuba můžeme učit. Jakub ale také používá pojem otrok, protože i my jsme byli koupeni. I on byl koupen. Koupen Ježíšovou svatou krví.
A on, což je zajímavé taky, on tím, že vyznává, že je otrokem a že byl koupen Bohem, tak on z toho bere automaticky jako následek to, že on mu bude sloužit. Že Bůh mu poroučí, že on se mu podřizuje. A jediným smyslem, jedinou náplní toho otroka je činit vůli svého pána. Pardon. A ještě je taková jedna zajímavost, že další bratr, o kterých jsme mohli číst, když byl vyjmenovávaný, tak další Ježíšův bratr napsal taky jeden z listů, a je to list Juda, a můžeme se na něj podívat, jak on začíná. Juda, otrok Ježíše Krista a bratr Jakubův. I Juda, i Ježíšův další bratr, se označuje jako otroka. Otrok Ježíše Krista. A víme i, že apoštol Pavel to taky častokrát používá, začíná tím třeba list Římanům, Pavel, otrok. Takže je to něco, co se můžeme učit i od Pavla, ale Jakub tady se označuje hlavně za otrok. Můžeme ještě zpátky o jedno? Jo. Otrok Boží a Pána Ježíše Krista. Takže on je otrokem jak Boha, tak i Ježíše Krista. Takže člověk, který vyrůstal po jeho boku, se najednou označuje za jeho otroka. Nejenom za otroka Božího, ale i za Pána Ježíše Krista. Mně to přijde úžasné úplně. Fakt, to je něco neskutečného. On věděl, že člověk nemůže sloužit dvěma pánům, ale stejně tady jmenuje dva, což znamená, že, nebo on tím v podstatě poukazuje na to, že Ježíš je Bůh. A taky říká Pána Ježíše Krista. Nejen, že ho označuje jako svého pána, ale on říká, že Ježíš je Kristus. A musíme si uvědomit, že Jakub byl Žid a že tento dopis píše 12 kmenům, které jsou v rozptýlení, neboli v diaspoře. On to píše Židům. Žid, který píše Židům, označuje Ježíše jako Krista. Kristus znamená Mesiáš nebo ten pomazaný. Takže on tady v těchto pár slovech nám toho tolik sděluje. On říká, že on je otrokem nejenom Boha, ale i Ježíše. Takže Bůh, Ježíš je Bůh a je ten pomazaný, je to ten Mesiáš. Vyznává, že Ježíš je Bohem nebe a země. On se označuje nejen za otroka Ježíše svého bratra, ale jako Ježíše svého pána, toho Mesiáše. A tak když se teď vrátíme k tomu původnímu citátu, který jsem tady nějak citoval. Pane Ježíši, ty musíš být ale rád, že mě máš, co? Myslíte, že by to řekl Jakub? Já si myslím, že to je úplně diametrálně odlišné od všeho, co vidíme v Biblii, a že Jakub je něco, co se s tím nejvíc bije. Protože on vyrůstal po jeho boku a najednou se označuje za jeho otroka. A tak nic takového by nikdy neřekl. Tak kde se to v nás bere? Kde, proč o tom... A to nebyla výjimka, jo? Když teď v dobách pandemie je spoustu bohoslužeb a kázání na internetu. Člověk se může podívat na ledacos a je tam spousta věcí, které nejsou vůbec v souladu s Biblí. A tak kde se to bere tohle? Ten náš postoj, že my že Bůh by měl být rád za to, že mě má? My nejsme nic. My jsme pára nad hrncem, která se na chvilku objeví a zase zmizí. A kdyby nebylo našeho spasitele, tak zmizíme na věky. Nebo není to, bohužel by to nebylo ani tak, že zmizíme na věky, ale my budeme potom na věky v pekle, které je reálné existující místo, které je ohavné. A když podíváme se ještě na další slide, kde to kníže kazatelů Charles Haddon Spurgeon vystihl trefně, jako vždycky, řekl, pokud si vás někdo myslí něco špatného, nezlobte se na něj, protože jste horší, než on si myslí. Jo, tak pokud si o vás někdo myslí něco špatného, tak se na něj nezlobte, protože vy jste ještě horší. A teď mým úmyslem není to vás hodit a myslet si, abyste si mysleli, že nejste nic, jo, a že já jsem kdo ví co, o to vůbec nejde. Jde o to, abychom my se pokořovali
a jedině tak budeme opravdu použitelní pro Boha. A to bylo i smyslem tohoto citátu. A tak já nevím, mně chybí, nebo častokrát si říkám, že nám chybí bázeň, v našich církvích chybí bázeň a úcta k Bohu. A tak zkuste se zamyslet nad sebou, proč jste dnes přišli do sboru. Přišli jste, abyste sloužili jako otroci svému pánu? Nebo chodíme často do sboru, protože je to tradice, protože prostě se jde, neřešíme, tak jdem. Je to nějaký doplněk, nějaká berlička. Nebo chodíme sem třeba si to odsedět a nechat si sloužit naopak. A tak klíč toho Jakubova duchovního růstu z 0 na 100 je pokora. To je tím klíčovým faktorem v jeho životě, to můžeme jasně vidět. Pokora pramenící z toho, že si uvědomoval své postavení v kontrastu s Boží svatostí, s Boží svrchovaností. S tím, jaký Bůh je svatý. A mohli jsme to slyšet už k památce. Marek nás dobře uvedl k památce páně, že prostě před Božím majestátem, kde prostě serafové ochválí svatý, svatý, svatý a my ho budeme taky na věky moc chválit z jeho milosti. A my si častokrát myslíme, že prostě, že Bůh nás nějakým způsobem potřebuje nebo že on by měl být rád, že nás má. Já si myslím, že je to absolutně nebiblické a hodně vzdálené od toho, co vidíme v Biblii. A tak skutečná úcta, skutečná bázeň plyne z poznání Boha. Z toho, že si uvědomujeme ten obrovský kontrast mezi tím, co jsme my a mezi tím, co, jaký je Bůh. A tak to můžeme rozvíjet samozřejmě tím, že můžeme číst Bibli, studovat Bibli, rozjímat na Bibli, modlit se a možná se můžeme modlit i přímo těmi slovy, které jsme mohli slyšet od Lukase už ráno. To je něco, co já to teď narychlo přečtu, to byl Žalm 86. No vidíš. Od 8. verše. Četl jsi to. Takže Žalm 86, 11. verš. Vyuč mě, Hospodine, své cestě. Chodím ve tvé pravdě, soustřeď mé srdce, abych se bál tvého jména. Budu ti vzdávat chválu celým svým srdcem, panovníku můj Bože. Navěky budu oslovovat tvé jméno. A tak třeba můžeme i takto se modlit. Abychom se Boha báli, aby on nás pokořoval, což určitě nebude nic příjemného potom v tom každodenním životě, ale potřebujeme to. Protože jedině, když my se budeme pokořovat, tak on v nás může růst. A tak to je něco, co jsem vám tímto jedním veršem nebo tím úvodem jenom do toho listu Jakubova, který teď studujeme ve Zlíně, já jsem z něho úplně nadšený, tak jsem vám to chtěl předat, poukázat na to, jak byl obrovský pokorný služebník Jakub a co se od něj můžeme učit. A tak bych se na závěr ještě krátce pomodlil. Tak Otče náš nebeský, děkujeme za to, že máme tvé slovo a taky z tak krátkého verše, který je v podstatě jenom úvodem do knihy, kterou většinou jenom tak přeletíme, tak se můžeme učit tolik věcí a můžeme vidět, jak ty chceš, abychom byli. A tak můžeme se tady učit od Jakuba a chceme být pokorní a chceme si uvědomovat to, co ty jsi pro nás udělal, pane. Nic není z našich zásluh a bez tebe bychom nebyli nic a neměli spasení. A tak tě chválíme za tu obrovskou milost, chválíme tě za tvé slovo, za to, že ho můžeme takhle společně otvírat. Nemusíme se bát, že sem někdo vtrhne a všechny nás pozamyká, jak je to v některých státech,
Chválíme tě za to, že máme Bibli, že máme společenství a že jsme mohli mít i teď ten společný čas. Prosím tě o to, abychom o tom dále rozjímali, abychom Bibli opravdu studovali ve vší pokoře a aby to vedlo jedině k tomu, Pane, aby ty jsi byl oslaven a my pokořováni. Amen.